Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa ze hry Lies of P a v minulém díle jsme se teda dostali do továrny, pokecali jsme se samozřejmě hned na začátku s Jeppettem v hotelu a vydali jsme se do továrny, kterou teda máme zavřít, ale je to tady plný loutek, takže musíme být samozřejmě opatrný a máme najít Venignyho, který se sem teda právě vydal zlikvidovat všechny ty loutky, nicméně se nevrátil, takže to asi nedopadlo úplně dobře. Každopádně máme tady několik cest, máme tady cestu nahoru, ta sem, vidíme samozřejmě kam až se dostaneme. Oh, shit. Na tenhle ten parchant, to jsem zrovna nepotřeboval, ale to nevadí. Na něj. Vím, jsou tady i tyhle ty živý, oh, shit. To má jak hodně životů. Okay. Dobrý úder. Vždycky se nechám nabejtit na ten druhý úder. Tak, máme tady úlomek hvězdy teda. Zkrátka tam si otevřeme žebřík. Oh shit. Ten nevypadá, jako by nás měl mít rád. Tamhle se půjde samozřejmě dostat na druhou stranu, ale ty bláho. A když to tady teďka zresetuju, tak ten velký parchant tady bude znovu. A já nemám moc životů. Podíváme se tady na druhou stranu, kam to vede. Oh, this place gives me the creeps. It's like something's gonna jump out any second. It's okay, pal. Gemini's looking out for you. Okay, takže já to teďka momentálně zresetuju, půjdeme tudy, protože tam to vypadá jakoby nějaká sekundární lokace, potom se k ní samozřejmě dostaneme, ale momentálně asi není úplně potřeba s tím velkým parchantem tam nějak jako zápasit. Dřív nebo později se k němu samozřejmě dostaneme. No jasně, jsem přesně čekal.
Jej. Vole. Okej, okay, teď se pojednám na pojednám. Půjdu. Ty vole. Tyko, já jsem netrefil. Tyko, já se posledu. Ok, tak to jsme zase přišli o healy, to je pecka. Bylo rychlý. Belfort Shock Cartridge. Rád se dá vylézt nahoru. Právě ředitel továrny. Vážený pane Venikny, podle vašich příkazů jsem provedl šetření kvality erga dodávaného alchymisty. Samozřejmě to bylo provedeno tajně. Jistě, kvalita erga se postupem času zhoršovala, nepochybuji o alchymistech, ale pokles kvality je příliš rozsáhlý na to, aby se dal nazvat náhodnou. Tímto témem budou mít loutky v tomto čtvrtletí vysokou pravděpodobnost závad. Nejdůležitější je přece kvalita erga. Okay. Podle spolehlivého zdroje provádí alchymisté vysoké úrovně v poslední době pokusy s výrobou erga jinou, jinou metodou. Osobně si myslím, že jejich tajné experimenty mají něco společného s poklesem kvality erga. Vymačkávají snad těla vyřazených loutek v pusté bažině, nebo co? Každopádně doporučuji k ním přistupovat opatrně i místo, abyste si na ně stěžovali. Manažer továrny Nikola. Okay. Takže alchymisti, kteří teda dodávali ergo, tak s tím nějakým způsobem manipulovali. Máme tady. Ty bílí parchanti už jsou nějaký silný, to, to je docela ráno. Pilové kolo, vlastně to je to naházení. OK. Nemáme teda samozřejmě zase žádný healy, takže doufám, že tady na nás skočí nějaký parchant. Jasně, zřetězovaná klec, to vůbec nevypadá nebezpečně. To vůbec nevypadá jako nějaký boss fight. To nemůže být boss fight, že ne? Tak zůstane dole. A my budeme se za ním určitě jakat. Jasně, to neprojdem. OK. Můžu si to ještě rozmyslet a utéct. Je parchant se dvěma štítema. Kadem. Jasně. Se ho třeba dostat za něj, jako třeba trošku. Okay.
dobře mě vypnul, dobře. OK, takže vezmeme to teďka tu druhou stranou, zkusíme tu druhou stranu, protože tadyhle ten parchan se štítem, jako tam bude potřeba samozřejmě použít ten těžký útok, abyste mu rozrazili ten štít, to je víceméně logický. A my tam máme ale ty. Okay, zkusíme to ještě jednou tudyhle. A zkusím porazit nějakým způsobem. Tady musíme dávat samozřejmě akorát pozor, aby jsme zase nepropadli. Kde to bylo tady? Ne. Jo, tadyhle se dá dostat. Tady vlastně přeskočíme ty enemáky dole. Můžeme klidně nechat. Předpokládám, že na něj teda budeme muset použít ten silný útok, protože jinak ho asi neporazíme samozřejmě. A nebo to samozřejmě proběhnout jakoby dál a vykašlat se na něj, to je tak samozřejmě druhá možnost. Že to nebude fungovat. Ne? Takže ho jedině jakoby vykantrovat prostě. On prostě jde ještě vždycky. Jde. Ty vole, má rámu jak svině, jo. Zapomenu ten druhý. Tohle. Jakože damage mu to dává, ale on mi dává teda mnohem větší. Chtěl dát ten stagger, kurva, já jsem nevěděl, kde. Fuck.
OK. No to tady dostali. Kalibr Legion. Část modifikace Legion Arm. Korekční zařízení sloužící k úpravě legionářské paže, která se nachází pouze v dílně. Legionářskou paži lze upravit pomocí Venigny Craft Machine. Korekční zařízení dílny vyvinuté pro zvýšení tvrdosti a hustoty zbraní legie. Takováto jemná zařízení vyžadují důslednou údržbu. Takže na vylepšení naší paže mechanický, to je fajn. Tady se dá jít potom asi s největší pravděpodobností i dolů někam, protože tam byla taky někde nějaká zatáčka, takže dobrý den. Pojď sem. Takhle. Motivační klička vynalezená v díle, která umožňuje jemné úpravy rukojeti zbraní. Už tady dostáváme i k nějakým těm upgradeům jednotlivých rukojetí, jednotlivých zbraní a tak dále. Což je fajn. Tady máme Stargazer, to je perfektní. Vypadá to, že animáci tady nejsou, takže tady se vám Stargazer a potom se pojem samozřejmě ještě podívat na tu druhou stranu, co jsme tam měli. A tam bychom se asi dostali sem, že jo, předpokládám. Když bychom šli vlastně za toho animáka skrz tu vodu zelenou, co tam byla. Se nás teda ta zelená voda samozřejmě nezabije, to je otázka. Korupce. Blbeček. A tadyhle někde asi potom jakoby bude nějaký loot, ale na tu erupci nebo korupci tak ještě nemáme jakoby žádný extra velký odolnosti, takže asi nebude úplně nejlepší jakoby to probíhat. Ale dostali bychom se tam teda i z té druhé strany, kde bychom vyběhli vlastně od toho enemáka vlastně sem skrz tu zelenou vodu. My jsme se dostali potom taky sem, taky by se dalo, no. Takže se zresetujeme. Máme tady 6000 a Ega, takže samozřejmě potom je dost možný, že se zase přemístíme do hotelu, aby jsme si upgradeovali trošku, ale teďka momentálně ještě nepotřebujeme, uvidíme, jak na tom budeme s healama. Na kombi z Dark Souls 3, ok. Čepel pile. Takže tam byl seskok dolů, tadyhle se dá jít teda ještě nahoru, musíme tady toho cápka ještě vylákat sem. Chudák.
tady na tom rohu nás to netrefí. Nemusíme se s nimi vůbec párat, necháme vše to tady zabije. Skutečně přicházíme o životě. Jako zkratku. Nevím, kam se tím teda dostaneme, to zjistíme. Jo, tady jsme na druhé straně. Jdu toho blbečka, ok. Tím ergo fragment. Z toho taky určitě padne, z tohohle jako cápka určitě něco, jakoby, co bychom třeba potřebovali, nebo co by se nám hodilo, ale tam ještě je truhla. No, to je super. Točí mi to něco na hlavu? A jo, jasně, tady máme zkratku ze Stargazeru sem, ok. Zase jsou zase nějaký frajeři s oslí hlavou. Ty máme ji taky nasazenou, tak kdybychom mohli by si teda myslet, že jsme jakoby od nich, ale uvidíme. Tak ještě tohle frajera má tam nějakou truhlu, takže toho chceme určitě dosekat. Kepel ohnivé sekery a rukojeť ohnivé sekery. Dobrý den. On nevypadá vůbec špatně. Máme teda dva hýly, mohli bychom tady za těma cápkama dojít nahoru. Dáme se ještě sem, co je tady? Ale tady je to propletený jak seně všechno. Doktorova zpověď. Jmenuji se Clark Shore, lidé mi říkají doktor léčitel, mám v úmyslu vyznat se ze svých hříchů. Ok, jdem se na to podívat.
Prodal jsem nespočet léků pod záminkou, že je to všelék. Zpočátku jsem si byl svým experimentem jistý i já. Na začátku byl lék skutečně účinný při neutralizaci nemoci skamenění, ale proč by se záznamy velkých alchymistů mýlili? Vím, že jsem ho ukradl, ale dokonale jsem dodržel výrobní postup. Můj lék byl dokonalý. Ale co se pokazilo? Netroufám si zaznamenat, co se proměnili ti, kteří se léčili. To bylo doslova peklo a když jsem si uvědomil, že jsem byl vrátným, který otevřel dveře, utekl jsem pak, jak mohu odčinit svůj hřích, snažil jsem se jen léčit pacienty a vydělat si pár mincí navíc. Umírám a tohle je mé pokání, taky mám nemoc z kamenění, ale lék nedostanu, radši se proměním v kámen a umrznu. Bože, prosím, odpusť mi mé strašné hříchy. Ok, takže doktorův lék teda nefungoval. Další zkratka. Oh, fantastic. The pipe fit like a glove. Well, like a pipe that fit. Idioms, you know? Jo, tady máme, oh shit, tam jsou nějaký, ježišmarie, to bude masakr potom. Tak, každopádně to máme vlastně další zkratku. Ale když přejdeme vlastně dozadu. Tak je tady tenhle ten frajer teda, ale jo, je to víceméně zkratka. Ale samozřejmě, jakož tady máme teďka po cestě jakoby dva ty Stargazery, tak je víceméně jedno, který si vybereme. A tadyhle máme ještě tyhle ty 20, který tady stojí u, nevím, jestli to je výtah, nebo co to je. Nevypadá to jako výtah. Tak, dojdeme si ke Stargazeru a skočíme si do hotelu samozřejmě upgradeovat trošičku. Podíváme se na tu ohnivou sekeru, to zní velice dobře. Sofia se nám zase přemístila, ok. Chceš nám něco říct hezkýho? I'll use my power to help you. Jasně. Tak já teďka nevím, jestli užitelné předměty. Jo, máme tady rovnou tu sekiru, ok. Odolnost zbraně 117, jasně. Hmotnost 1,5. Výjezdní pulzní buňky 0,9. Ok, je to teda jednoruční zbraň, má to C, což teda není jakoby nic moc, ale nevypadá to zase jako úplně jako nejhůř. Může se podívat samozřejmě na to, jestli nejdou nějakým způsobem jakoby zkombinovat ty rukojeti. To by taky nebylo úplně špatný. Fyzický útok 133, ale protože je plus 2 samozřejmě. Bčko, Dčko, tady to má. Umožňuje dočasně odolat útoku nepřítele. Takže přepočty mají vlastně jenom ty rukojeti jako takový. O, nevadí, necháme se zatím takhle tu sekeru jenom jako druhej ten. A vyzkoušíme ji. Tak hodíme nějaký levely.
Lehce těžký. Takhle se toho zbavíme na 15 teda. Takže se hodíme 15 a hodíme se stamenu trošku. Tak, každopádně dámy a pánové, už to tady samozřejmě pro dnešní díl ukončíme, takže já vám teda děkuju za sledování dnešního videa, doufám, že se vám video líbilo, like a komentář samozřejmě potěší, pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mě to samozřejmě udělá strašně velkou radost a vám tak neunikne žádný nově vydaný video a my se teda uvidíme u dalšího videa z hry Lies of P, opět zítra odpoledne. Ještě jednou děkuju za sledování a mějte se teda prozatím hezky. Ahoj.